Takže ahoj, já jsem Vanča, vítejte u dalšího videa a teďka právě jedu ve vlaku s mojima 2 nejlepšíma kamarádkama. Takže bych vám je ráda představila. Takže první je Kája, ahoj, a Rozinka. Takže ahoj. A my jsme Pusinky! A právě teď jdeme do Prahy na mezinárodní finále, na které jsme postoupili ze soutěže Mia Festival v Ostravě. Ano. A chtěli jsme vám toho teda natočit trochu víc, takže potom ještě určitě vám natočíme nějaké obchodáky a mekáč. A možná i cestu vlakem zpátky. Ve 4 ráno. Jestli si nám to teda nějak povede, jestli nebudeme unavení a možná i to vystoupení. A teďka jsme vlastně ve vlaku a nemáme co dělat, tak jsme řekli, že vám něco natočíme. A teďka právě, že hrajeme double, takže bychom vám ukázali, jak ten double hrajeme. Ano, takže jdem na to. Takže jdem na to. Takže 3, 2, 1, teď. Pes, pes, Je to tam hodiny. Kostka ledu. mrkev, duch, Kaktus. srdce, srdce, srdce. Kločka. Klíč. Žárovka, žárovka. brýle, Jak? oko, Značka. Vykřičník. Počkej. Co? kotva, Sakra! kotva, Drak. Duch, teda ten Pavouk. ten debil. Já jsem to měla Bohužel, Já je to jsem drak, není to debil. Lepka. iglu, Brýle. drak, Kvitko. Nic není. Bomba. zebra, Strom. Vykřičník. Měsíc. oheň, Sněhulák. kapra, Hozový klíč. Co? Bumbátko. Tady tohle, ten Pavučina. Pavučina. A poslední. Nic. delfín, Počkej. Taky nás nefoťte. A Panaček. já si nepočal. sakra, Kočka. Oh yeah. oko, mrkev, Sněhulák. Oh yeah. sakra. Dobré. Hej, Berčo! To je, Nevidíš, že tady něco děláme? mi to úplně jedno. Budeme to taky propazit, tak jak Tohle je konec. A za chvíli na Václavském náměstí páčko. Těšte se! Takže ahoj.